já jsem Jarek. Dnešní téma bych chtěl vzít jako robot, jako člověk. Na pomoc jsem si vzal virtuviánského muže od Da Vinciho, který se snažil zobrazit nějaké rozumné proporce lidského těla. Kdyby znal dnešní genderovou dobu, tak to nakreslí asi nějak jinak, ale pro nás to bude stačit. Napravo mám něco, co bychom ideálně chtěli získat. Je to robot, který je téměř přesnou napodobeninou toho našeho virtuviánského muže. V podstatě, co se týče robotiky, tak jak ji dneska uvidíte, jenom kopírujeme přírodu, protože nic lepšího nás zatím nenapadlo a možná ještě dlouho nenapadne. Pojďme se podívat teda na to, jak ten robot by měl být složený, co budeme potřebovat k tomu, aby jsme z té levé části to přetavili na tu pravou část. Jako lidi máme nějaké smysly, oči, uši. Pojďme to rozhodovat takhle. První věc, smysl, oči. Má tam nalevo takovou svoji romantickou představu, jak by to mohlo vypadat, jak to kdysi asi zamýšleli. Když jsem se v tom začal trošičku vrtat, tak jsem zjistil, že to úplně tak jednoduché není a koupil jsem si nějakou svoji první kameru, říkal jsem si, dobré, tak si to všechno zapojím, dám si to dohromady, nějakou dobu to trvalo, ještě se to zprovoznilo. Výsledky jaké nebyly jako ani dobré, ani špatné, bylo to takové oko, jako asi když si sundám brýle a mám 6 dioptrií. Takže postupně jsem se říkal, fajn, zkusíme to trošku obohatit, zkusíme tam přidat nějakou další informaci, něco, čím bychom mohli pracovat. Třeba termokameru, která je tady. Dneska už je to relativně jednoduchá věc, jde o to, že spojíte víc informací dohromady. Jedna je ten vizuální v něm, druhá je ta termokamera a kdyby ani tady tohle nám nestačilo, tak máme další technologie, jako třeba lidar. V podstatě, když dám dohromady první věc, jako kameru, dostanu nějaký obraz, se kterým se můžu bavit. Je to člověk, není to člověk? Pokud k tomu přidám druhou informaci, tak se bavím nejenom, jestli to je nebo není člověk, ale že mám mnohem větší jistotu, že ta silueta opravdu patří člověku. A když tomu přidám třetí možnost toho lidaru, tak vlastně získám nějaký trojrozměrný obraz té scény a v podstatě to je o tom, že můžu krásně detekovat, když ten robot by šel dopředu, jestli je tam člověk, nebo jestli je tam koš, jestli do něho vrazí nebo nevrazí. Takže tohle je ten smysl, který my z toho leva, co jsme dostali, krásně přetavili doprava. Má to teda menší problém v tom, že to musíme kombinovat dohromady. Oči samé o sobě nám asi nestačily, tak do toho přidáme ještě i uši. Opět je to něco jednoduchého, začneme pěkně zleva, mám tam mikrofon, který stojí pár korun, vezmu, zapojím ho, začne mi to nějakým způsobem fungovat, super. No ale člověk má dvě oči, takže je potřeba, aby jsme pěkně rozdělili pravá část, levá část, takže tu máme stereofonní mikrofon, ať tam máme pěkně levý a pravý kanál. No ale když ten stereofonní mikrofon vezmu, půjdu někde ven, tak začne tam foukat, začne tam být nějaké nepříjemné počasí. I tady tohle jsme dokázali vyřešit. Tady to, co vidíte, tak to není nějaká činčila, to je prostě klasický obal na mikrofon, když vezmu, vyjdu ven, tak i v takovém počasí, které tady je, tak nebudu mít problém a nahraju nějaký rozumný zvuk a tím minimalizuju to, že by ten robot měl nějaké problémy při třeba ty detekci, co to je, nebo co to naopak není za zvuk. Mám oči, mám uši a chci tomu přidat ještě další věc, hmat. A to, co je tady nalevo na tom videu, tak to je parádní věc, jednou jsem to zachytil na internetu, říkal jsem si, dobré, roboti konečně umí hrát na kytaru. Je to o tom, že vezmete nějakého malého Lego robůtka, sestavíte to dohromady a teď si říkám, to je super, když hraju tu kytaru, tak jako není to úplně jednoduchá věc, to je těžká motorika, když dělám bandy nebo nějaké vibráto, tak prostě neumí to úplně každý, musí si to trénovat. No a jak jsem viděl to video, tak jsem vlastně zjistil, že je to jednoduchá záležitost, že to je rozdělené na dvě části. Ta první část je rameno, které se kývá zleva doprava, no a ta druhá část to je něco, co mačká ty akordy. Takže v podstatě vůbec se nedá o hmat ani o žádnou složitou motoriku nebo něco, co bychom nutně museli napodobovat. Kdybychom to ale chtěli udělat, jakože to určitě chceme udělat, máme ten prostřední obrázek, kde na to, abych tu ruku simuloval, tak to není o tom, že mám tam nějaké senzory, ale mám to o tom, že těch senzorů je spoustu. Jsou tam elektrody, jsou tam nějaké motorky, jsou tam nějaké piezoelektrické senzory, dám jich tam spoustu, takže to, co vlastně já mám tady v ruce nějakých 1000 neuronových spojů, co mi ten ruch přenáší, tak v mém případě tam musím narvat
10, 15, 20 nějakých obvodů, které mi aspoň se snaží přiblížit tomu klasickému věmu. Neumíme to úplně, ale umíme to celkem dobře, takže ve výsledku by opravdu ten robot mohl toho člověka pohladit a kdyby jsme tam dali nějaké vyhřívání, tak byste to téměř nepoznali od lidského doteku. Když máme teda uši, máme oči, máme hmat, tak tomu ještě přidám koordinaci. To, co je tady vlevo nahoře, to je klasický gyroskop, který si všichni známe. To, co je hnedka vedle něho, je taky gyroskop, ač to vypadá úplně jinak, funguje to v tom výsledku naprosto stejně, máte ho všichni v mobilech. Pokud otočíte mobil ze šířky na výšku nebo opačně, tak se tam prostě objeví nějaké úplně jiné UI a tohle dělá ten gyroskop. K tomu dohromady se ještě přidává samotný akcelerometr, takže gyroskop plus akcelerometr je nějaký tady ten obvod. To, co je dole, tak to jsou motorky, takže když chci toho robota rozpohybovat, tak musím vědět, jak stojí, kde stojí a jakou rychlostí se klátí nalevo, napravo. A to mě ten gyroskop celkem pěkně vyvažuje. Když se dám napravo, tak okamžitě přijde druhý protiimpuls, aby mě vyrovnal. A tady ty motorky právě dělají tu samotnou činnost. Takže když dohromady vezmu nějakou kostru, dám tam motorky, dám tam gyroskop, k tomu samozřejmě nutnou dávku algoritmu, aby to všechno fungovalo, tak mám potom něco takového a ten robot je připravený chodit. No a poslední věc, kterou my lidé běžně máme, je mozek a tady jdeme k rozhodování. Je to o tom, že když chci, aby ten robot začal žít, začal se chovat jako člověk, musí aspoň trošku napodobovat, že myslí jako člověk. Dneska bych to ještě nenazýval úplně myšlení, ale je to celkem solidně nakročeno, aby jsme něco takového mohli udělat. Základem je nějaká segmentace obrazů, neuronové sítě. V podstatě nám jde o to, aby jsme tu scénu, kterou jsme těma předchozíma smyslama shromáždili, aby jsme ji nějak analyzovali, no a podle toho se rozhodli. Tady tohle je výborný obrázek, je to real time, přijdu, podívám se na tu scénu, okamžitě vyhodnotím, je tady auto, je tady semafor, osoba, nějaký odpadkový koš. Je to parádní, vypadá to skvěle, funguje to skvěle, jsou tam minimální chyby. Má to jenom jeden zásadní problém, tady tohle běží na desktopovém počítači s velmi výkonnou grafickou kartou, je to napájené ze sítě, takže v tomhle případě to do robota úplně dát nemůžete, protože kdyby se tak stalo, tak výsledek je, že ten robot na baterku vám vydrží třeba 5 minut, což zase nechceme. Takže ta hlavní podoba toho nejenom výzkumu, ale třeba i těch experimentů spočívá vlastně v tom, jak to, co máme už jinde a jsme schopni to simulovat na velkých počítačích, tak dostat do těch malých počítačů nebo udělat nějaké obvody, které nám v tom trošičku pomůžou. Když tady tohle všecko se dá dohromady, tak jsme schopni udělat robota, který se dokáže koordinovat. Tohle jsou videa od Boston Dynamics, kteří dělají nějaké humanoidní roboty a snaží se tohle všechno nakombinovat. Jsou tam všechny smysly, jsou tam ty algoritmy, robot je schopný přeskočit překážku, je schopný dělat nějaký kotou, jo? Takže opravdu dohromady hardware plus software nám dělá nějakou takovou pěknou show a už se blížíme k tomu, že ten robot by nám mohl chodit a mohl by nám roznášet nějaké balíky nebo třeba dělat skladu práci, kterou normálně bychom asi dělat nemohli. Tady je nějaká další ukázka, kde vidíte, že ten robot je schopný identifikovat, kde je ten objekt, dokáže ho chytit, dokáže nějakým způsobem potom odpovědět zpátky. Vidíte, že tam je scéna, kterou musí detekovat, když je schopný, že ho někdo povalí, tak se v té situaci, tady z téhle situace, kde většina lidí by nebyla úplně ráda, tak se dokáže zpamatovat, postavit zpátky na nohy. Je tam spoustu algoritmů, jo. Buď to je to třeba o tom, že řídíte tu rovnováhu, nebo že sledujete ten objekt pomocí nějaké vizuální konfirmace. V podstatě je to, jsme o tom včera s manželkou debatovali, já to nechápal, říkám, tak to je, rozdělíš si to na malé podproblémy, dáš to dohromady, algoritmus jde jeden za druhým a prostě spustíš zrovna ten, který je vhodný. Takže když mám něco chytit, tak se soustředím na to, aby to bylo blízko a aby to mělo nějakou rozumnou trajektorii. Když se to nepovede, tak tam je nějaký další algoritmus, který to ošetří. Jo? Takže když jsem tady tohle viděl, říkal jsem si, to je úžasné, to je prostě všechno vymyšlené, je tam detekce obrazu, jsou tam nějaké ty interakce. Tady už jako vědec vůbec nemám co dělat, jo? Všechno to funguje, jenom to zbývá nasadit. Tady tohle samozřejmě si říká většina lidí do momentu, než uvidí tady tohle druhé, protože to video, co jsem vám před chvilkou ukazoval, je fake. Nic takového není, ve skutečnosti je to člověk, který má na sobě kombinézu a který má tu stránku toho robota namapovanou na sobě, takže tady vidíte, že žádný robot není, že místo toho to překryjou, aby to jenom vypadalo jako robot.
Takže co se týče té vědy, nemusíte se bát, pokud chcete studovat robotiku, tak je tam spoustu problémů řešení, jenom musíte dávat pozor na to, co je pravda a co není pravda, takže nezbývá než se rozloučit citátem od Tomáše Garrigua Masaryka: nevěřte všemu, co vidíte na internetu.